Dobrý den u našeho prvního videa z Robloxu. Dnes tady budeme najíst ještě. Nudličky. Ono jí. Tloukne. Mňam. A dneska bude naše soutěž Poradit nerda. Počkej, já se kouknu. No ne. Jdeme tady, ta na ruce. Ping, pong, pum. Pum, pum, pum. Koho teďka porazíme? Už zkusíme tohohle z toho. Neporazili tohle, porazíme i tohle. Jdeme se tady otevřít. Toto je, co se toto je, jo. Tatové jsou tady, jo. Máme ekvipy, jo. Teď tady jdeme zapojovat. Teď tohle je od 30, tohle je to. Tohle od 30, tak dáme. Boom, boom, prask, boom, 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 prask, boom, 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 prask, boom, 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 prask, boom, boom. Prask, boom, boom, prask, boom, boom, prask, boom. Jdeme tady na kamenný boom, prask, boom. Čekaj, už se půjdem kouknout, jestli porazíme nerda. A budeme porazíme. Jestli to nebyla pouze náhoda, kde je? Tady, tak. Porazili jsme ho a můžeme končit. Tak, čus a uvidíme se u dalšího videa.